Panská skála je tvořena olivinickým čedičem, což je typická hornina pro české středohoří. Je to hornina s 5 až 6 bokou sloupcovitou odlučností, která vznikla tím, že lávový výlev vytekl na tehdejší povrch a stékal do deprese, která byla na místě tady dnešní skály. Dokládají to prohnuté sloupce ve spodní části, protože ta sloupcovitá odlučnost vzniká kolmo na plochu ochlazování, takže v depresi vznikala taková trochu vejřovitá odlučnost. Přívodní dráha nebyla přímo pod skálou, ta byla několik set metrů až třeba kilometr daleko a odtud ta láva se rozlévala a dostala se až sem. Skála není přirozený útvar, je to pozůstatek polomové činnosti. Kámen pro stavební účely se tady lámal už asi před 200 lety. Několikrát se ta těžba zastavovala. Už tenkrát bylo jasné, že je to významný přírodní útvar a lidé ho chtěli zachovat, takže se snažili tu těžbu zastavit. Významně do toho zasáhl i slavný geolog českého středohoří Josef Emanuel Hybš někdy začátkem minulého století. Poslední dolování, poslední pokusy o těžbu se tady udály během druhé světové války. Panská skála je zařazená do kategorie Národní přírodní památka, což je nejpřísnější ochrana maloplošného území. Sloupcovitě odlučných čedičů nebo sloupcovitě odlučné horniny v okolí se nachází více lokalit. Nedaleko v Lužických horách je to třeba Zlatý vrch, kde jsou ještě delší sloupce, ale Panská skála je turisticky taková nejvyhlášenější, nejznámější. V chráněné krajinné oblasti České středohoří se jedná o nejnavštěvovanější lokalitu vůbec. Když se vyvede počasí a je dobrá viditelnost, jako je tomu zrovna dnes, tak z Panské skály je krásně vidět okolní krajina. V severních Čechách se stýkají 3 chráněné krajinné oblasti. Labské pískovce, Lužické hory a České středohoří. A z Panské skály jsou všechny docela dobře vidět. České středohoří je vulkanické pohoří, které vzniklo ve 3 horách díky obnovení vulkanické činnosti. České středohoří je hodně členité, střídají se tady právě tvrdší, odolnější vulkanické suky, vulkanické kopce, které odolávají zvětrávání víc a vedle nich jsou tady měkčí pískovce, jílovce, slínovce, které zase snadněji zvětrávají. Takže ten povrch je velice různorodý, až takový dramatický. Sloupcovitá odlučnost je typická právě pro čedičové horniny a Panská skála je jednou z nejhezčích ukázek té sloupcovité odlučnosti. Sloupcovitá odlučnost je tvořena 5 nebo 6 bokými hranoly. Jsou to sloupce, které vznikají při chladnutí té původní taveniny. Vytvářejí se díky tomu, že hornina pomalu chladne a smršťuje se její objem a přitom vlastně rozpuká. A rozpuká podle předem daného schématu, který je daný právě chemickým složením té horniny a vzniknou ty dlouhé sloupce, které jsou právě na Panské skále krásně vidět díky lomové činnosti, která zdůraznila a zvýraznila ještě tu krásnou sloupcovitou odlučnost. Za námi je vidět nejvyšší skalní stěna na Panské skále, která je tak zhruba 20 metrů vysoká a udává se, že nejvyšší délka jednotlivých nepopraskaných sloupců je kolem 7 metrů. V čerstvé hornině jsou sloupce na sebe naskládané a jsou pevné, nerozvolňují se, ale postupem času, když působí eroze, tak jednak do nich proniká voda, v zimě působí mráz, led, rozšiřování té zateklé vody mezi sloupce. No a postupně se ty sloupce, pukliny se rozšiřují, oddalují se od sebe, rozvolňují se a pak takhle opadávají a ta hornina je postižená zvětráváním. Pozůstatkem polomové činnosti není jenom samotná Panská skála,
ale také jezírko, které je těsně pod skálou. Vzniklo vylámáním jako deprese po těžbě a teprve potom bylo zaplněné srážkovou vodou. Takže není přírodního původu, jak si asi mnoho návštěvníků myslí. Stejně jako samotná Panská skála není přirozeného původu, ale všechny ty tvary, které tady obdivujeme se sloupcovitou odlučností, vznikaly odlámáním při těžbě. Původní tvar Panské skály neznáme, ale předpokládáme, že vypadala jako podobné kopečky, elevace v okolí. Byla asi nepříliš vysoká a ta sloupcovitá odlučnost nebyla nějak extrémně vidět. Ale právě tím zahloubením lomu a odkrytím skály se zvýraznila i ta krásná sloupcovitá odlučnost.